Ahoj, já jsem Zuzana Osako, navrhla jsem nástupovou kolekci a vzor pro český olympijský tým do Tokia. V návrhu je také modrotisk a ten pro nás vzniká tady v Oložnické dílně u pana Danzingera. Pojďte se podívat, jak se to dělá. Technika modrotisku k nám přišla z východních zemí, a to konkrétně z Japonska. U nás v Česku se stal také velmi oblíbeným, když se s ním barvilo v dílnách v každém městě, v každé větší obci. Dneska už je jenom ve Strážnici a v Olešnici, v této menší rodinné dílně. Teď už vám pan Danzinger osobně ukáže a vysvětlí, jak vlastně ten postup modrotisku, jak to všechno vzniká. A tady vzniká už po 11. generaci stále původní techniku. Naše rodina vyrábí původní modrotisk, původní technologii již 11 generací. Každý den zahajujeme tak, že potiskujeme plátna původními dřevěnými formami. Momentálně držím v rukách formu, která vznikla pro český olympijský tým. Tato forma je vyrobená původní technologií, vzor vymyslela paní Zuzana Osako. Forma se skládá víceméně ze dvou částí. Vrchní část je zhotovena ze dřeva, ve které je uchycení. Spodní část, kde vidíte vzor, tak ten je vybit pomocí mosazného drátu. V této podobě je forma použitelná pro naši technologii původního modrotisku. Tady mám tiskařskou rezervu, kterou si vařím sám s kaolinou a arabské gumy a vlastně vytvářím nebo vařím takovouhle jednoduchou těklavou hmotu. Tu si pak velice jednoduše pomocí jednoduchého kartáče nanesu na zařízení, což je v podstatě tisková podložka. Můžeme říct, že to je vlastně polštář, který plave na vodě, nebo bedínka plovoucí na vodě, protože voda drží rovinu a tlačí nám proti formě a na nás čím velice slabou souvislou vrstvu té tiskařské rezervy. Až ji nanesu, tak vezmu tiskařskou formu a pomocí těchto bodů, takzvaně anzací neboli raportu, nebo chcete-li po česku nasazení, potom pasuji jednu formu vedle druhé až do cílím souvislého motivu. Tisk probíhá takto. Nanesu tiskařskou rezervu na vzor a takhle skládáme jednu formu vedle druhé až do cílíme souvislého vzoru. Tady máme už potištěný, nachystaný plátno se vzorem, který jste vymyslela. No a nezbývá nic jiného, než začít barvit. Tak, ať se to podaří. Teďka po více než roce práce vidím vlastně poprvé ten vzor v modrotisku. Je to po prvním namočení do barvy. Těch namočení bude mít pan Danziger asi tak ještě 10, než vlastně ten odstín látky bude taková ta typická modrotiskařská matř. Já myslím, že za pár minutek už uvidíme všechny postavičky a kytičky docela jasně. Já moc doufám, že se kolekce bude líbit jak sportovcům, tak vám všem a že ucítíme společně, že naši jdou opravdu v našem. A jde se šít?